Turci, potápníci, víry, rusalky, žabky zelené, kde jste? Kde jste? Kdy by velká voda? To neřáslo z hora to je. Zase lidi, že jo? A kdo jiný? To je prostě akcí člověk, když se do něj ale z jančí sedla holka a strmala jančí, nakonec jí bude dobré kůl. Tak se caktej v takovémhle umyvadle místo, aby pěkně skočili k nám do jezírka. A vy byste stáhl kedu a udělal z nich rušičky. Inu, a i kdyby, no, od čeho jsou hastrmaní, že jo? Slunce má jinačí zář, usmí se princi jen trošičku, proč máš tak měný? Proměni se v ošklivou čarodějnici, jako jsem já! A ta krása a tvůj půl připadne mně, já se těším. My nebudou spolu na zámku, neznali se do nedávna. A teď bude svatba slavná, jestli pak nám pošlou pozvánku. Ty jsi to byla, dívko milá, žádná žába, žádné kunky. Nevěstu, malou hastrmanečku. Ty asi nevíš, že ta malá hastrmanečka miluje prince zámku. Byla jsem, ale teď už jsem doopravdy člověk, jako ty, že mám pravdu. Ano, opravdu. Je to člověk jako ty. Je to člověk? Člověk! Ale bydle, budeme na zámku. To víš, že ano. Nakonec si bude dobré kůl. Už nejí prvěké pobude kůl.